Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa tady u Irči. A teďka teda budu mluvit o knížkách, které nějakým způsobem buď ke mně přirostly, mám je fakt ráda, anebo o nich jako ráda mluvím a doporučuji. Takže jako úplně první knížka je tady Harry Potter a vybrala jsem Princ dvojkrve, protože mně to přijde prostě knížka, já nevím mluvit, Irčo. Mně to přijde jako knížka, jsem řekla. Harry Potter mám strašně moc ráda. A právě tady tenhle díl mám ráda kvůli tomu, že se týká hlavně Snape'a. Snape je pro mě jako hodně oblíbená postava. Já se vlastně stavím na tu stranu, že jsem ho měla ráda od začátku, protože, jak už jsem říkala v nějakých mých videích, jestli se na mě někdy díváte, že mám ráda i hodně takový záporný postavy, který třeba jako vypadají, že ne, že budou dobrý, ale že budou fakt jako i zlý. Takže to byl pro mě Snape. A právě patřím i mezi ty, co nemají rádi přímo moc Harryho Pottera. Ale jako přijde mně, že taková ta ne jako nenávist, ale neměla jsem ho ráda od té doby, co vlastně byl ve Fénixově řádě postavený do role, kdy měl být na takové druhé koleji, kdy vlastně Ron a Hermiona měli dělat ty Primus, nebo teďka nevím, jak se tomu říká, ale měli prostě vést kolej a on to dělat neměl a bylo to vlastně kvůli tomu, že Brumbal ho nechtěl vystavovat moc na oči a on se rozčiloval, že jak to, že teda nemůže on prostě být ten hlavní, když on porazil Voldemorta, přežil ho a on je ten vyvolený, tak tam mě úplně strašně jako naštval a od té doby jsem ho neměla až tak moc ráda, ale jak říkám, prostě Snape pro mě jako byl takový hodně hlavní a měla jsem ho ráda. A Irona teda, byl takový jako dobrý tulpas. A Prince dvojí krve teda kvůli tomu, že Snape byl pro mě fakt jako topovka. A potom taky se mi tam líbilo to, jak on už tam jako se ukazovalo, že ten Snape už asi začíná být takovej ten jako právě jakože dobrej, ale přitom tam vlastně zabije toho Brumbála. Takže jako to, ta knížka prostě byla pro mě taková jako hodně průlomová. A potom teda ještě se mi líbí, že konečně se ukazuje, že Hermiona miluje Rona a Ron miluje jí a že Ginny vlastně chce Harryho 100% a on chce jí, takže tam byla i taková ta milostná záplatka hodně, hodně ukázaná. Takže proto Prince dvojí krve. Doufám, že jsem to nějak dobře řekla. Co, Jirče? Dobrý. Hlavní. Jo. Tak jo. Takhle knížky nahoře držet, aby byly vidět. Aha, mám to tak, tady takhle, jo? Ne, to ale do těch prsíčků, no. Takhle? Prsíčku. Tak, potom další knížku, tady mám teda Maj kytice, ale týká se to teda hlavně té spodní části, což je kytice. Já si pamatuju, že tady tuhle knížku, ne teda tuhle přímo, doma mám takový salát starý, tak tuhle knížku jsem doma četla fakt hodně často a dokonce jsem si hodně těch básníček pamatovala nazpaměť, což je u mě fakt jako výkon. A měla jsem hodně ráda teda Zlatý kolovrát, tehdy jsem moc nechápala Záhořovo lože, myslím, jo, Záhořovo lože jsem tehdy jako nechápala, nevím proč. A ani nevím, jestli bych ho pochopila teďka, kdyby si to přečetla. Ale i Poklad byl pro mě jako Svatební košile, to jsem měla taky strašně ráda. A hlavně sfilmovaná verze Kytice, tak to je úplně úžasná. To se mi jako fakt strašně líbilo a přijde mi, že normálně vystihli moji fantazii. Je to byla fakt jako super. Takže Kytici, kdo jste třeba ještě nikdo nečetlo a říkáte si, že to je pro vás taková ta klasika, co jako nepotřebujete číst, tak potřebujete. Tak jako Kytice, jo. Kytice, jo. Jo, a ještě jsem chtěla říct, že tohle vydání je úplně úžasný a krásný. Chtěla říct. Potom tady mám knížku Obraz Doriana Greye. Já jsem vlastně tady tuhle knížku četla teda dvakrát a přijde mě to přirovnání ještě hnedka k té druhé, co tady mám, Malý princ. Pokaždé, když tu knížku přečtete, tak tam najdete něco jiného podle toho prostě, v jakém roce zrovna jste. Já když jsem tady tuhle knížku četla, když jsem byla v pubertě, tak jsem v tom viděla jenom to, že prostě chlap, který má nějaký chlípný představy jako o tom, co v životě jako by měl prostě dělat, tak se to odráží na obraze. No, tak se to teda dává do toho obrazu a co jako. No ale když jsem potom teda viděla, nebo viděla, když jsem potom četla podruhé ten příběh, tak jsem to viděla daleko něco víc. Vlastně viděla jsem v tom to, jak ten člověk
chce pořád něco víc, chce být pořád lepší, chce být především jako nejhezčí, nejlepší a mít dobrou tu jako pověst jako v nějakých kruzích a přitom je vevnitř tak zkaženej a díky vlastně tady té knížce jsem jako ráda, že jsem si to uvědomila, že já to takhle nemám, jo, že vlastně jako jsem ráda za to, co mám, ale i díky tomu jsem si to vlastně jako uvědomila. Že jako prostě na téhle úrovni jako takhle jsem. Takže jako určitě doporučuji obraz Doriana Gray hlavně jako z toho důvodu, že si v tom možná najdete spoustu takových jako věcí, co vám může pomoct v tom rozvoji jako osobním, v té osobnosti. A taky teda, když už mluvím o té knížce, tak jediné, co se mi tam teda fakt nelíbilo, byly části, které byly hodně popisné, ohledně třeba jako jeho majetku a takový jako nějaký věci, které mi tam přišly úplně zbytečný. A co jsem se takhle jako dočetla i potom dál, tak on vlastně ten spisovatel Wilde? Se to čte, že jo? Oscar Wilde, tak on vlastně ty části popisný tam dosadil až potom, aby ta knížka jako byla delší, což si myslím, že by tam vůbec nemuselo být. Takže určitě tady tuhle knížku můžu doporučit. Dobrý? Tak potom teda, jak už jsem ukázala, tak mám Malýho prince. Tady tohle vydání, když jsem jako viděla, tak to je právě to vydání, co mám ráda, ten paperback, že je takový jako pružnej a fakt jako se mi to strašně líbí, hlavně ty obrázky, co jsou jako uvnitř, tak jsou fakt úplně nádherný a určitě doporučuji, abyste se v knihkupectví tady na tohle vydání podívali, protože je fakt krásný. A já když jsem vlastně četla Malýho prince úplně poprvé, tak bylo to kvůli povinné četbě. Dokonce jsem si u maturity Malýho prince vytáhla, ale tam se mi teda stala taková věc, že já jsem vlastně přišla k potítku, vytáhla jsem si číslo, učitelka mě řekla, že to je Malý princ, já jsem zajásala, byla jsem úplně šťastná, protože o tom bych mohla mluvit jako hodně dlouho. A ona mě říká, no tak to se omlouvám, tady to už tady bylo, takže jinačí číslo. A vylosovala jsem si tehdy od Shakespearea Hamleta, což bylo fakt strašný pro mě. Takže jako tak tolik příběh jako k mé maturitě, maturitu jsem udělala. No a teda co se týče Malýho prince, já když jsem to tehdy četla, tak jsem normálně u toho, o té obrazovky, protože jsem ji neměla takhle fyzicky v ruce, brečela jak malá, protože mě tam všechno dojímalo. Bylo to pro mě prostě takový jako nový objevování sama sebe mně přijde, když jsem to jako četla poprvé, že jsem si říkala, co to je? Rozhlas, to nic. Aha, rozhlas, tak jo. Takže jako mi přišlo, že když jsem, ona mě mluví do toho, no co to je, zpívá, rušivý element, vystřihneš to? Ne? Dobře, tak jdeme dál. Takže Malý princ, když jsem ji četla, tak jsem se fakt jako začala objevovat a říkala jsem si, že ty vlastně věci, co tam jako jsou napsané, tak vlastně nejsou myšlený tak, jak je to jenom napsaný, ale jde to vlastně víc jako do hloubky. A přijde mně, že u toho Malýho prince jsem poprvé u té četby pochopila, že vlastně ne všechno, co je jako napsaný a daný, je myšlený tak, jak je to napsaný, ale že v tom jako se dá hledat hlubší věci a nacházet spoustu takových jako věcí, které nám jako můžou pomoct v tom životě, který právě zrovna prožíváme. A já za v dohledné době, já jsem totiž právě uvažovala, že si ho vezmu na tu půlroční cestu na tu loď, protože si myslím, že by mi tam mohla dost jako tak jako pomáhat. A asi to já fakt udělám. Že určitě doporučuji Malýho prince si přečíst, protože je tam spoustu myšlenek, které určitě vám jako otevřou brány úplně do jinečího myšlení, když to takhle blbě řeknu. Ale snad mě chápete, jak to myslím. Jdeme dál. Je tady knížka, jmenuje se PS. Tady tuhle knížku, ty mám hlavně i kvůli tomu, jak vypadá, protože já, když jsem ji teda jako měla poprvé v ruce, tak mě teda uchvátila, že vypadá fakt jako deník. A ráda. Jo? Hodně má ráda. A mě právě jako tady v téhle knížce, nebo díky tady téhle knížce mě jako došlo, že lidi, co třeba vystupují jako veřejně a zdá se ten jejich život tak nějak jako prostě jenom sluný a že se mají dobře, a že to vlastně to mají všechno strašně jednoduchý, takže tak vůbec není. A tady v téhle knížce mě bylo prostě strašně příjemný, že jsem pochopila, že Anja Geislerová je opravdu o jednom člověk. Ne, že bych si to předtím nemyslela, ne, že bych brala celebrity jako nějaký bohy, který prostě jsou něco víc než my, to vůbec ne, ale
kolikrát prostě, když vidíte ty filmy, tak si o nich myslíte jenom to nejlepší, jak jsou úžasní. A tady vlastně jsem zjistila, že ona vlastně ani nemá žádný školy, přitom bych si myslela, jak je jako fakt jako vzdělaný člověk, protože mně přijde jako hodně inteligentní žena a mám ji fakt strašně ráda, mám ji ráda ve filmech, mám ráda její povahu a teďka ještě víc, co jsem to četla. Tahle knížka je fakt taková jako, že vás vtáhne do kusu jejího života a odhalí vám prostě některé věci, které třeba jako se můžete třeba někde dočíst, ale nemyslíte si, že to je pravda. A tady vám prostě ukazuje to doopravdy, to, co se jako doopravdy jako v jejím životě odehrává a co ona si o tom hlavně myslí a na nějaké média, co se vlastně kolem ní točí. Takže proto jim mám ráda tady tu knížku a určitě ji doporučuji přečíst. Potom tady mám knížku Jacoby, tady o téhle knížce už jsem natáčela teda taky video a tady tu knížku mám strašně ráda, protože mě připomíná trošku Harryho Pottera, co se týče jako těch třeba jako fantastických zvířat, tak tam je spoustu takových jako tvorečků a lidí, kteří vlastně nejsou lidi, ale jsou něco jiného. A právě tady tahle knížka se trošku přirovnává k Sherlocku Holmesovi, protože je tak jako detektivní, ale je strašně prostě zajímavá jako v tom, co v ní je. Je to takový hodně teda pohodový čtení, není to nic těžkýho, ale tady ta knížka jako mě hodně přirostla jako ke mně, hlavně z toho důvodu, že mi ji ukradli a já prostě mě ukradli hlavně jako v té části, kdy jsem byla, ukradli mi knížku, ano, ukradli mi totiž celý baťoh a v ní byla ta knížka a já než jsem teda zjistila, že v tom baťohu vlastně jsem měla foťák drahej, který mi ukradli a to určitě, jestli se nepodíváte na moje videa, tak o tom mluvím tady o tom celým, jak se to stalo ve videu můj rok 2016, tak o tom hodně mluvím, ale já první hysterický záchvat, jako když jsem zjistila, že mi jako ukradli tu knížku, tak mě jsem byla tak strašně rozrušená, protože já jsem ji začala jako číst a hnedka od začátku mě chytla a úplně vtáhla do toho, co vevnitř je, protože ten svět je tam takový jako fakt prostě kouzelný. A když mě ukradli, tak já jsem byla úplně naštvaná, že nemůžu prostě pokračovat v tom čtení. Takže když jsem dojela domů, tak neměla jsem samozřejmě peníze na foťák, tak jsem si hnedka koupila tu knížku podruhé. Takže tady tu knížku už mám podruhé a má dokonce český vydání ještě dvojku. Případ ukradeného zubu se jmenuje ta knížka a potom myslím si, že i třetí díl, ale to ještě u nás není. Takže jako strašně se těším, až budu číst pokračování. Hej, a co ten foťák? A nebo víš, že to udělal? Ne, ukradli mi to prostě v autobuse. Takže a bez, ten autobus nebyl s kamerama, takže foťák už se ke mně dostane. Škoda, já se ho někdy zaspořídím, bez tak. Tak, potom tady mám teda knížku, která je, myslím, nejtlustší zatím, co jsem jako kdy přečetla, i když druhý díl už je tlustší, takže druhý díl. Ale tady ten první díl se jsem kázala z toho důvodu, že prostě se jmenuje Hra o trůny a takhle to chci tady ukázat. Ježišmarci jsou sladcí, oni tady spíjou pejsci. No a já vám ukážu, jak ta knížka je v devastovaném stavu, jo. Protože mi se tady s tou knížkou taky něco stalo. Takhle krásně je potrhaná. Tady je špinavá od jogurtu, protože já jsem tu knížku nosila bez toho obalu. Jo, tady ještě roztrhla. Jo, říkala jsem to v jednom videu. Jo, v té rutině vlastně, čtenářské. A já jsem tu knížku prostě šoupla do baťohu a šoupla jsem tam i jogurt a ten to byl jak shake prostě. A když jsem vytáhla tu knížku, tak byla úplně růžová, protože to byl nějaký třešňový nebo jahodový jogurt prostě. A byla úplně špinavá a musím říct, že teda se mě normálně i vyhnaly slzy do očí. Já jsem z toho byla tak prostě smutná, protože za prvé teda Hru o trůny miluju už díky teda seriálu, který jsem bohužel viděla dřív, než jsem četla knížku. Ale uchvátili mě prostě obě dvě verze. Jak knížka, kterou fakt strašně doporučuji si přečíst, i když je tam strašně moc postav, strašně moc míst, který jako se tam popisují, ale jsou tam prostě strašně dobře popsaný a hlavně ten spisovatel píše tak úplně jinak, než jsem byla kdy zvyklá. Proto mě teda tady tu knížku trvalo přečíst tak dlouho a já se teďka jako přiznám. Já jsem totiž, než jsem začala číst knížky a začala to vlastně tady touhle knížkou, tak já jsem přečetla třeba knížku tak dvě za rok.
Já jsem prostě nečetla. Já jsem měla knížky ráda, ale měla jsem prostě jiné zájmy v té době, než číst knížky a v mém okolí nikdo nečetl knihy. Jako já jsem ve třídě neměla nikoho, kdo by četl. Já jsem četla jediná prostě. A když jsme měli povinnou četbu, tak jsem byla jediná, která tu povinnou četbu splnila. Takže asi jsem chtěla se tak nějak přizpůsobit okolí a nečetla jsem. Takže tady tu knížku jsem četla rok a čtvrt. Já jsem ji totiž přečetla třeba 300 stran a odložila jsem ji třeba na půl roku. Jo, takže potom, když jsem tady tohle knížku dočítala, tak já jsem ho dočítala od poloviny, že jsem to jako frkla celý za, asi za týden, protože mi to strašně chytlo tehdy. A jako to vlastně odstartovalo maraton toho mýho častějšího čtení. Takže děkuju tady téhle knížce, že to způsobila, protože jsem strašně ráda, že jsem začala tolik číst. Jako fakt je to super. Tak a teďka už nikdo nebude mít rád, když jsem řekla, že jsem přečetla tady tuhle knížku za tak dlouhou dobu. Ale fakt to nebylo kvůli tomu, že jako bych mě to nebavilo, ale protože prostě jsem na to nebyla nastavená. Takže určitě doporučuji Hru o trůny, je to super knížka. Ještě teda, než to odložím tuhle knížku, tak chci vlastně říct, proč mě jako tak přirostla k srdci. Je tam hlavní postava Tyrion, pro mě hlavní postava, která mě přijde spoustu svýma myšlenkama a myšlenkovými pochodama a takovýma téma jako pohled na svět, tak jak přemýšlím já. Nejsem teda tak chytrý člověk, jako je Tyrion. Nechci říct, že bych třeba na tom byla, co se týče šikané ostatních, tak jako špatně jako třeba Tyrion, ale prostě přijde mně ta postava k němu strašně podobná. A potom třeba Arya, taky v ní vidím spoustu věcí, co mám já v sobě. Takže mě ta knížka přirostla k srdci hlavně z toho důvodu, že ty postavy, co tam jsou, tak jsou úplně brilantně prostě jako nachystaný k tomu, abyste se k ním jenom prostě přilknuli, protože každá ta postava je úplně jiná. Jsou tam postavy, které prostě vás úplně dostanou tím, co jako dělají a vůbec prostě vás jako nenapadne, že by někdo takhle mohl přemýšlet. Takže ty věci, co se tam dějí, ty obraty, které se tam stanou a vy vůbec nečekáte a ty smrti, které tam budou, tak to vás dostane úplně jako do takového šoku, že jako vůbec nechápete, jak to nikomu může napadnout. Sepsat tak obrovský rozsáhlý příběh. Proto doporučuji Hru o trůny. Tak potom tady mám teda předposlední knížku paní Bolejnová. Tuhle knížku jsem se mamka vzala z toho důvodu, že vám chci říct, že miluju právě období, co se týče tady kolem těchto dvou postav a taky strašně miluju Tudorovce. Vlastně tady ty dva herce můžete vidět právě v Tudorovcích. A já jsem tady tuhle knížku teda právě četla v období, kdy jsem Tudorovce začala sledovat. Já jsem se na ten seriál nechtěla tehdy dívat z toho důvodu, že tam hrál tady ten Jonathan Chris Myers. On mě připadal jako herec trošku takový sliskej a neměla jsem ho moc ráda. Ale když jsem prostě začala se dívat na Tudorovce, tak já jsem do toho byla tak zažraná, že jsem ho začala milovat. A i když vím, že vlastně poslední ty díly, kdy on byl jako král strašně starý, tak vím, že vlastně ho nemuseli ani moc maskovat, protože on v té době prodělával hodně těžký období, co se týče chlastu. A takže to, jak vypadal, bylo kvůli tomu, jak vlastně jako se vůbec cítil. Takže potom, co se týče teda tady té Anny Boleynové, tu postavu jsem měla strašně ráda a strašně jsem obrečila vlastně ten její osud, který ji potká. A tady ta knížka paní Boleynová mně přijde skvělá. Mně se strašně líbilo tehdy, to už je 4 roky zpátky, co jsem to četla. Jak to bylo napsané, četlo se to strašně dobře a hlavně je to hlavně o ní. A ona mě fakt jako z celých těch historii, co se motalo tady ohledně jeho, tak mě prostě strašně jako zajímala. A bylo mě prostě hlavně strašně líto, jak dopadla. Takže proto paní Bolejnová. No a úplně poslední knížku jsem vzala knížku, která vlastně odstartovala moje čtení úplně, mně přijde snad také úplně. A to je Staré řecké báje a pověsti. Jo, řekla jsem to dobře. A tady tahle knížka se mnou putovala úplně všude. Nesní se mě. Já si pamatuju do teďka, jak jsem tady tuhle knížku tahala i na tábory, kde jsem jezdila a myslím si, že jsem ho tam nebrala jenom jeden rok, že jsem ji tam tahala furt. A furt jsem ji četla a teďka vám můžu říct, jak je to s tou pamětí. Já zhruba vím, co v té knížce je za povídky, ale už si třeba teďka bych vám dokázala říct,
jenom o Minotaurusovi, Minotaurovi, jo. A což jako prostě jako je pro mě hodně známa i díky katakombám, protože tam to bylo takový s tím jako trošku spojený. A jinak prostě jako jo, tak siréna, obr s jedním okem a nevím co, jako jo, tak prostě řekla bych toho spoustu, kdybych tady teďka musela nad tím hodně přemýšlet. Ale pamatuju si, jak jsem byla u přítelkyně mého táty, v té době to mezi náma nebylo moc dobrý, a jí se moc nelíbilo, že furt čtu. A já jsem tu knížku furt držela v ruce a furt jsem ji četla. A když mě řekla, jestli bych jako nemohla jít něco jiného, nebo třeba jít se najíst, když jako už máme jíst a já si furt čtu, tak jsem tu knížku začala číst schválně nahlas a tak. A tady na tohle knížku mám fakt jako hodně velký vzpomínky, co se týče prostě mýho dětství. A dokonce jsem dneska zjistila, že tady mám věnování od mamky Petruška Hlaváčová k 9. narozeninám od maminky. Takže k 9. narozeninám jsem ji tehdy dostala, jo? A nevím, jak vypadá tady. Jo, tak je trošku to, je trošku špinavá, ale jinak dobrý. Jsem myslela, že bude v horším stavu. A mám totiž tady zakroužkovaný nějaký, normálně jsem si všimla nějakou stránku a tam mám napsaný i rok, kdy jsem to četla, ale ty to asi tady nenajdu, to je jedno. Ale prostě, já nevím, mě by zajímalo, jestli třeba jako vy máte rádi staré řecké pověsti. Nějakou, mě fakt jako, jo, máš je ráda? Já bych se i ptala nějaký předmět, co se týká jako takhle. Jo. Antickém. Právě my jsme teďka byli s Michalem za mojí kamarádkou na Korfu a ona tam mluvila o i některých jako tady tyhle věcech a mě to prostě furt teďka strašně zajímá a strašně bych chtěla právě přímo na to místo, kde byl ten Minotaurus, protože tam jsem se ještě nedostala a to jsem byla v Řecku už 3x, jako, takže tam jako musím. A celkově prostě starý řecký báje pověsti, prostě moje taková jako srdcovka, no. Jo, tak tohle je teda úplně všechno teď k tomu videu. Já si myslím, že to můžu ukončit, takže ahoj. To bylo rychlý. Jsem rychlá, jako střela. Chceš ještě mrknout očkem? Na co? Jenom udělej mrk. Mrk? Jo.